vzniklo to tak, že prostě v neděli večer jsem si říkal, jsou tady ty teplý dny. Říkám, zkusím něco takového udělat, protože tady ještě nebylo ani v ČR, myslím, v Brně vůbec. Tak jsem to hodil na Facebook, rozhodil jsem to mezi moje přátelé, jo. Těm ty jsem požádal, aby to rozhodili dál, jo, a bylo prostě klasické letadlo. Během pár dnů, prostě dneska 1400 lidí. Jo, nevím teď, jakoby tady byla účast, jo, ale určitě si myslím, že tak polovina, 750 asi jo. No, takže když jsme mají počasí teda těsně, jo, jo, tady ty dny byly úplně pařáky, ale dneska polovina. Jo, pojď na ně, dáme jim. Po dnešku jako si myslím, že to jako bylo docela dobrý, akorát až na ten konec teda jsme měli docela problém to zastavit, protože ti by tady asi chtěli stříkat až do zítřka, jo, takže si myslím, že třeba jednou za rok to není špatný, jo, že prostě uděláme prostě takovou akci, když bude fakt teplo. Jo, já jsem to takhle typl zuba dopředu, jaký dny jo, svý po sobě a nevím, no, takže jako si myslím, že se to líbilo, no, musíme tady ještě uklidit teda, naštěstí policie nic neříkala, takže doufám, že z toho nebude nějaký jako posléze nějaký problém, jo, takže tak. Je to úplně super, skvělý, úžasný. To výborný, je to super. To je netradiční zážitek. Jak se cítíš? Skvěle. To potom vedru je to super. Jako. Co robíš? Stříkám vodu. Co to máš na sebe? Tužany. Mám na sobě. Ty. Právě se políváme. Jak jsi dozvěděli akci? Já jsem se to dozvěděla na fričku, jakože já přes Facebook vlastně. Jak to robíš?